Čaute. Ahoj. Dneska sme si pre vás pripravili recenziu na vodnú fajku od Shapes, alebo od ruskej značky Shapes, ktorá sa vyznačuje svojím naozaj jedinečným dizajnom. Môžete vidieť, že sa nejedná o nejaké zložité tvary, je to proste jednoduchý valec. Valec naozaj s hrubým sklom, táto vodná je veľmi ťažká, to sklo už ako na to poklepkanie môžete počuť, je naozaj pevné, solidné. Ako vršok je použitá vlastne kovová platňa, ktorá priláhne k telu samotným dotiahnutím vrchného adaptéru na kotlík. Je opravdu hodně těžká, hodně robustní. Naozaj těžká, ťažká. Dými nám to? Vyzerá to, že áno. Vyzerá to, že áno. Co se týče firmy Shapes, jedná se o firmu, která vznikla na ruském trhu. V současné době samozřejmě produkuje i po Evropské unii a po celém světě. Samozřejmě odkaz na stránky, kde můžete tuto dýmku objednat, najdete dole v popisku. Co se týče firmy jako takové, tak ta se zabývá spíše těmi modernějšími vzhledy, snaží se o skleněné dýmky, doplněné různými podstavci, nebo jak vidíte tady tohoto malého krasavce, kterého můžete dostat jak v bílém provedení, tak v černém provedení. Co si řekneme dál? Podľa mňa sa nejedná o až tak malého krasavca, možno výškou, ale je naozaj veľmi široký, sudovitý. Ahoj, pán za kamerou. Naozaj to spracovanie je veľmi pekné. Čo by som ešte podotkol, alebo čo by som teda ozrejmil, že vám to príde v takejto nie moc peknej, nie moc atypickej. Je to proste klasická kartónová krabica, ktorá je vystlaná, Čiri mi to zalepila, aby sa nám to neotváralo. Vystlaná vlastne takýmto, nie je to polystyren, ale je to nejaká taká PVC pena. Po bokoch to má ten istý materiál, Čiri robila poriadok a vyhodila to. Takže táto vodná je naozaj pri preprave chránená a nemalo by dojsť k jej rozbitiu. To spracovanie, ako som už spomínal, podotýkal, je naozaj solidné, tie zábity sú tam naozaj dobre spravené. Každá jedna časť, ktorú chytíte do rúk, tak je naozaj ťažká, pevná, čo aj napomáha vlastne stabilite tej fajky. Už aj vzhľadom na samotnú základňu tej fajky, že je naozaj široká a plus tá váha ešte tomu napomáha k tomu, aby sme zamedzili, alebo aby sa zamedzilo vlastne hociakému cestovaniu po stole. Prevrhnutie v podstate nemožné, to musíte naozaj dvomi rukami otlačiť a zhodiť zo stola, aby ste s tím niečo spravili. Co se týče dýmky jako takové, přijde vám v tomto setu, jak ho vidíte, tudíž máte krásnou velkou skleněnou vázu, na to velmi těžký dekl, samozřejmě ano, dostanete k tomu jiný kotlík, který už je v základní výbavě, samozřejmě velmi funkční difuzor, který bych zdůraznila, super je i pružinka, která zabraňuje lámání poměrně úzké silikonové hadice. Nezapomněla bych na to, že v tomto balení k této dýmce je dodáváno i podsvícení společně s dálkovým ovladačem, které padne do výřezu nebo respektive tvarování té dýmky, která je vlastně vevnitř trošku vypouklá, aby se vám to posvícení tam dalo dát. My osobně jsme si dneska nachystali takový lehký ovocný koktejl, v kterém najdete granátové jablíčko, najdete v něm limetku, máme tam plátky okurky, citrónu a trošku na zpestření jsme si dali tymián. Jestli můžu doporučit, nebojte se experimentovat, co se týče tady těch ovocných mixů i s bylinkami, dokáží docela pestřit tu chuť té dýmky a je to takové ovzvláštnění. Není potřeba používat jenom mátu, nebojte se šáhnout klidně po tymiánu. Cokoliv, co vám prostě přijde pod ruku. Nebojte se experimentovat. Ako Čiri spomínala tú hadicu, tak samotné pripájanie hadice k telu fajky je vlastne na závit, čo je
podľa mňa trošku mínus, lebo naozaj sa s tým musíte potrápiť, aby ste to tam dostali. Tým, že sa jedná o silikónovú hadicu, tak pri každej vlastne tej otočke sa vám tá silikónová hadica celá tak preguláva, takže potrebujete na to viacej priestoru alebo potom nervy na to, aby ste to otočili späť. Má tuto v úvozovkách nevýhodu, má samozřejmě i Oduman či jakékoliv jiné závitové šlauchy. Na druhou stranu vám zase nehrozí to, že vám prostě čas toho dýmení bude ten šlauch vypadávat. Ako môžete vidieť, ešte ten náustok je naozaj malinký. Podľa mňa by sa k tejto fajke hodilo niečo väčšie, robustnejšie, čo by ešte viac dotváralo ten masívny dojem z toho, možno niečo trošku dlhšie, niečo širšie, aj keď zase potom by to sa jednalo o naozaj veľmi ťažký kúsok, lebo už tento, môže to mať tak 15 cm max, malinký kúsok je naozaj ťažký na to, o akú dĺžku a šírku sa jedná. Samozřejmě není potom problém ho vyměnit za jakýkoliv jiný náustek. Zase je potřeba počítat s tím, že ten průměr té hadice je trošku jiný, takže chce to trošinku zapracovat na tom, co k tomu přiložíte. Samozřejmě Shapes nabízí jiné náustky, které se ukážeme u jiných modelů, které samozřejmě k této hadici pasují. Co se týče hodnocení této dýmky, já bych určitě podotkla asi nejdůraznější. Jedná se prostě o takový v úvozovkách velice designový kousek, u kterého nehrozí to, že se vám převrhne. Co vidím jako super věc, je to, že si do toho můžete namíchat jakékoliv ovoce, dáte tam obrovské kusy ledu a vydrží vám to opravdu dlouho chladné. Je to super v tom, že vlastně celý ten poklop odklopíte, můžete s tím jakkoliv pracovat vlastně při té přípravě, což si samozřejmě i následně ukážeme. Za mě potom je to i ten vzhled. Já osobně bych šla možná do té černé, ale je to především proto, že já tu černou preferuji, už jenom kvůli té údržbě, aby se mi prostě nestávalo, že vám padne tabák, aby se vám to nešpinilo a podobně. Čo hovoríš ešte na cenu? Cenu jsme si nespomenuli. Co se týče ceny tady této dýmky, tak je nějakých $220. Samozřejmě uvádíme ty ceny v těch částkách, které se prodávají, nebudeme vám říkat české a slovenské eura, samozřejmě ceny, protože jsou to dýmky, které putují po celém světě, takže udáváme cenu, kterou udává i prodejce. Tak pokiaľ si ju samozrejme budete chcieť zakúpiť, tak si dokážete buď v hlavičke alebo na kalkulačke prepočítať, koľko to vychádza zrovna na tú vašu menu, ktorú vo vašej krajine používate. Táto fajka tiež za mňa super kúsok, má to atypický tvar, atypický vzhľad. Je naozaj výborné to čistenie, ako Čiri spomínala, že si môžete dať celý ten vrch dole a naozaj poriadne to celé vymyť húbkou, nejakou kefou, hocčím, môžete tam obchať proste obidve ruky, niekto aj, ak má malú hlavu, tak aj hlavu. A naozaj to čistenie je úplne úžasné, lebo pri tých sklenených fajkách je to negatívum, pri tejto je to obrovské plus. Super je další taky difuzor, kterým se nemusíte bát prostě vyfouknout. Naozaj na 2, záleží od objemu plúc, na 2, na 3 krát dokážete vyfúknuť v podstate celý objem tej vázy, čo je na ten tvar a rozmer tej vázy celkom slušné. Co se týče plusů, které bych u této dýmky uvedla, je to tedy velice snadné čištění, snadná příprava této dýmky, možnost jakýkoliv ovocných či dokonce zeleninových koktejlů, můžete tam dávat čaje, džusy, samozřejmě cokoliv, s čím si budete chtít pohrát. Dále je to samozřejmě to, že tady by už konečně nemusel kupcovi chybět velký talířek, protože sem si můžete cokoliv odložit, ať už je to vršek kaloudu nebo cokoliv jiného, kleštičky samozřejmě. Z těch plusů bych samozřejmě podotkla i ten design. Co se týče minusů? Minusy, Co ten tah? Ten ťah, no to je asi jediná vec, ktorú by som spomenul vzhľadom na trošku užší priemer toho silikónu a samotného toho náustku, ktorý je o niečo užší. Ale inak minus v podstate žiadny, skvelá stabilita, úžasné čistenie, kompatibilita so všetkými korunkami, keďže tam je ten klasický adaptér. Minusy naozaj iba ten ťah, ktorý nie je o moc ťažší ako u tých širších hadíc, ale je to tam cítiť. Určitě čím bych apelovala na výrobce, prosím, dávejte nám silnější šlauchy.
pokud se jedná o silikony, je opravdu lepší pro ten tah, pro tu dýmku, pro celkový dojem z ní, aby ty silikonové hadice byly trošku silnější. Potom samozřejmě je potřeba si dát trošku práci s tím sestavením té dýmky, co se týče toho downstemmu samotného. Máte tam vlastně dva závity, jeden užší, jeden širší. Je potřeba si přijít na to, jak hluboce ho zašroubovat, aby vám dýmka správně táhla. Samozřejmě chce si to i pohrát potom s hladinou té vody. Počítejte s tím, že když tam dáte ovoce či jakoukoliv jinou náplň, je potřeba počítat s tím, že tam půjde samozřejmě méně vody. Prejdeme na bodovanie. Či hovorili sme si bodovanie? Nie, sme Nehovorili sme si bodovanie. Takže prejdeme na to bodovanie. Ja osobne tejto fajke dávam 9 z 10, ten bodík strhávam naozaj iba kvôli tomu trošku ťažšiemu ťahu. Niekomu to môže naopak vyhovovať. To je jediné moje mínus. Cena na to, o aký naozaj dizajnový, pekný, robustný kúsok sa jedná, je veľmi adekvátna tomu, alebo veľmi príjemná. Za sebe já dávám nějakých těch 7 bodů z 10. Pro mě je pecka to, že si tam můžete namíchat prostě cokoliv. Nemusíte se bát toho, že když už si tam namícháte to ovoce, nemusíte ho krájet prostě na malinké kousky a nemusíte se bát toho, že ho budete prostě půl hodiny vyklepávat z těla té dýmky. Prostě vezmete to a hodíte to do záchodu. Nebo do koše. Jo, je to o tom, že prostě s tou přípravou té dýmky, když už si chystáte takový koktejl, vám to zabere trošku času, tak přece jenom při té následné očistě už se nechcete tak babrat s tím, že budete vyklepávat všechno a prostě to vezmete a vylijete. Takže týmto vylietím do záchoda sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalších recenziách. Čaute. Ahoj!